zastávka u Černého koně. Zastávka autobusové nádraží. Zastávka republikánská. Zastávka Lázeňská. Lázeňská. Zastávka Jiřího z Poděbrad.
zastávka Evropská. Evropská. Příští zastávka Heršpická třída. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Říční. Zastávka Brněnská. Brněnská. Zastávka Kasáre. Zastávka Hornická. Zastávka na znamení.
Brněnská. Příští zastávka na Lukách. Konečná zastávka.